Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy Italia Emilia na Farming Simulatoru 22. Neděle večer, máme srpen, takže stále ještě nějaký mise na žně jsou tady. Jsme tady teda ve třech, nejsou lidi. Užijte si videjko a já se pokusím vám nějak zprostředkovat tuto součinnost dvou farem na jednom poli. A vidíte jsme Androvi, že mu pomůžeme, protože Peťa je tam taky sám, že jo, u nás, takže dneska vidíte hezky, jak se tomu říká, na službách jsme? No, na službách. Na službách u Ondry. Za svačinu a za pivo. Za svačinu a za pivo. Ale minule Ondra byl zase na službách u nás, pomáhal mě s bramborama, takže to je prostě... Jo, takhle jste to vyřešili, rafinovaně. Peťa na kombajnu a Ondra si chce ohlídat. Jo, jo, víš co, abych to náhodou nevysypal u nás, to víš to. Ty že by mě ve výkupu neočurali, ne? Důvěřuj, ale prověřuj. Přesně, jsou to Italové, tomu nesmíš věřit ani pozdrav. Jo. Tak koukám řepku, jedete. Řepka, řepka, ano. No, to je na kšeft. Na kšeft. Děláš melouny, jo? Jsou melouny, no. Jo. No, měl by si něco nechat doma vylisovat, abyste si mohli aspoň pokapat ty kolínka potom, až budete vařit jenom. Ale skopový má dostupku. A jo, vy máte vlastně ty ovečky vlastně. Do pytle, vy budete mít i maso, to je horší s náma. A zvolí svetry, na zimu se oblečeme, najíme, ale... Je, no jo, to... Ještě rádi budeme, když nás koupí, veď? Jo, ještě budeme rádi, když nás koupí, protože my s tou siláží se asi moc... I když se zahřejeme, že jo, taková ta se jaký zahřejevá teplo, tam v ní bude, ale... Tam jste si vlezli pod plaktu, ale... Já jsem se schoval pod plaktu. Ktej si váži. Ale ona k jídlu je taky. No vidíš, my máme dokonce dozrálou volku. Ale vsadím se, že není v té vysoké fázi, není, no. Není v té... Jo, vidím to. Okay. Ale já nevím, jestli to fakt ještě přidá nějaké litry, my jsme museli udělat nějakou zkoušku. Posekat třeba, víš co, nějakých 10 metrů, napsat si, kolik to bylo litrů, a pak to vzít tu velkou a zapsat si ty litry, že jo, tak bychom porovnali, jestli to má smysl vůbec čekat ten den. Ale... No, nebo si někde vysejt proužek právě jenom a zkusit to na to. No ne, můžeš to udělat, no takhle, můžeš to udělat tak, že se domluvíme, že bezpodmínečně start bude tady přímo na té cesty, z toho fleku, kde se vyjíždí, a jedeš po směru hodinových ručiček do kopce. A v okamžiku, kdy naplníš, ale to ti musí, nemusí ti to sypat, že jo? Ne, já myslím, v okamžiku, kdy naplníš plnou lečku, takže tam ne, k tomu postavíš, tady třeba naši bednu s vápnem tam postavíš a budeš vědět, že příště to zkusíme v té druhé fázi. A uvidíš, jestli jsme minuli tu bednu nebo ne, že? Ale to vidíš i ty litry, co ti to nafouká, to stačí nějaký opravdu nějaký úsek jenom. A... No to jo, ale jak chceš jako poznat ten úsek, že je stejný, že? To poznáš, protože když ta velká doroste, tak tam to, co jsme jo, posekáme takhle, teď. Zkusit si vyseknout proužek teďko v tom, tak, jasně, tak. V týhle nízký, jo, jo. Tak, no to by šlo, to bychom měli výsledek rovnou teď, že jo? No to bychom mohli zkusit to, když zbyde čas. Dobrý nápad. Koukám, že tady už se v pátek v noci, když jste končil někdy v jednu prej nebo v kolik, tak se tady zaparkovali takhle na rychlo ty traktory na farbu. Jo, tady pláklo. To byla tma, už to nešlo, že jo? Ale mám jít teda něco hnojit nebo něco, nebo vás budu jenom točit tady? A mně přijde, že je s váma trošku nuda, protože Peťa sice jezdí tam a zpátky, ale Ondra jednou za XY se pohne o metr. Tak my vlastně můžeme pohnojit tu 72-70. Nebo, počkej, já se radši podívám, to vidíš taky vlastně, ale on to možná ho
pohnutý. Jo, jsou pohnutý. Jo. Tak a udělal i záhonek? Ne. Jo, jo. Je tam, no. Jo, takže to je, my to máme připravený, my nemáme vlastně co jenom. No, 35 máme jakože zoráno a je teda asi jednou pohnojená. A 35 kde? Podle naší farmy. Jo. No a to vypadá, že pohnojený. No. Pohnojeno na 50, no. Jo, tam je jednou, ale tam se musí udělat záhonek. Jo, tady a pak se musí udělat záhonek na obou vlastně, jo. I na 36 no. Záhon a pak pohnojit po druhý. No, tak ano. Tak já se zase růzí kůťaz. Jo, tam, to tam má zapřežený v té 160. Na farmě to tam je. Jo, jo, se udělá záhonek a dá se ta pak... 146, veď tady. Jestli se mi podaří do ní portnout, to není on. 162, aby to, ta 160 by to měla být. No my tady nic jo nemáme, to jsou ty zelené brány tady. No, ty to má zapřažení. Jo, jo, má, no, tak... já se o ní musím no. Dostat taky. Aha. Bude jednodušší. Já vypnu ten flight mod, tedy když budu stejně kultivovat, tak nepotřebuji flight mod. Ondro, tam je nafta v tom Piaggiu? Jo, chceš? Jo, jak se to natankuje? Máš si sundáš kanistr. Jo, normálně ručně no. Se musí. Aha. Ručně. Jo. Tuj brďo, prý kanistr, ty vole, ten jich tam má. Jako by se neznal, hamty, hamty. Ježíši Maria, jako bych je neznal. Odevřelo se to, odevřelo. Aha. Má to již vypadlo, jestli to samo natáhne. Proč nejdeš po mostku, tam nemáš mostek. Hele, rozložit kultivátor. Jo, aha, tak hadice, to, jo, hadice. Už to vidím. A hlavně jsem byl venku a skládal, rozkládal. Já jsem si je odpojil, myš co bych to... Asi bude stačit. Čtyři jsou doplna. Jo. To je spočítaný. Ale já jsem neměl úplně prázdno, počkej. No. Ten poloprázdný si dej za sedačku, Peťo. Jo, ten tady schováme a ten kýpnem. Trošku tam zbylo. Děkuju. Prej, hlavně si to nalejte do těch kombajnů. Zase okoukal z toho foru do té polévky, jsem plivl. Tam má naložených takových kanistrů. 1000 litrů. 1000 litrů, no tak to je pěkný. Nešetříš. No si říkal, jsou 60, veď? Jo. S tím bych se chtěl tahat. A jo, taky to jde. Taky to uneseč. Nestačilo vždycky, když rodiče přijeli z Moravy a vykládal jsem z auta ty 50-litrový demižony, že? No, tak to jsi měl u toho ještě obavy, abys to nerozbil, tak to je jiná ta, že jo, tady.
tím kanistrem se tak nemusíš cárat. No, to je lepší výkon tohleto do kopce. Ne jak to 80, jak si si vyrabali. No, no. Tohle jde furt, je dobrý. To je super, jak v tom traktoru vevnitř je ticho, ale kultivace je teda zrovna jedna z věcí, kde si teda úplně netroufám. Dneska jsi muselo pískat fuší, Kondru, jsem tě pomlouval Unchartedu. Jak to? No, jsem vyprávěl zrovna, že už jsem se začal učit jezdit zevnitř z kabiny, ale že ještě furt jsou prace, který jakoby si neumím zevnitř představit a že jsem úplně obdivoval tebe, když jsem viděl video od tebe, kdy si celý to velký pole oral zevnitř z toho pohledu, že jo? Jsi říkal, to není možný. Že spíš než pomlouval, jsem tě chválil, no, takže to tě tak mohlo spíš pomlaskávat hezky v uchu. Kolik ti chybí? To je asi 2000, no, nebo kolik, já nevím ani, kolik se tam vyjde do toho. Jsem předtím nekoukal. Já počkám. No, to no. Já, že to nevidím, víš, jako inspektor. Jo, 87%. 7%, no. A to bys měl vidět, když jsi tam vedle něj teda. Já to nevidím. No, já vidím tebe. Ty jedeš 12 kilometrů, ale... Možná musíš mít fakt za play, ale ty Ondro, teda jestli vidíš... Já vidím všech vás všechny. Jsi přihlášený, nebo ne? Ne, nejsem. Že teď došlo, že já teď taky nejsem přihlášený jako správce a taky vidím všechny. Jo. Ale to něco říkal Skadík, že to je v menu. Že si to v menu nastavíš. Aha, protože s tím módem ti přibylo samozřejmě do menu nastavení nějaký další, že jo, možnosti nastavení tohohle. Jakože třeba si to můžeš přesunout, že to chceš mít vpravo dole a podobně, že jo. A že tam by mělo být i jako co chceš všechno vidět. Jo, takhle. Tak to je možný, protože mě to furt nic neukazovalo ani to, tak to mám asi blbě nastavený. No, to víš, já jsem tady nastavoval otáčky bubnů a vzdálenost koše, pak ještě jsem trošku větráky, víš, nastavoval. Když to řepka, to je lehoučka, no. A už mi nezbylo čas na to, abych nastavil ještě inspektora.
A nebo si inspektor nastaví tebe. Jo. Dobře, jestli z té pšenice kluci si tam vyměnili taky. Jo, víc. Si tam nenechali obilný. Se můžeme divit, že nám to nesype. No, to sype dozadu. Rovnou zasejvali. No. Kombajnem? Kombajnem, jo. Neprodrží se to. Vzhledem k tomu, jak žere. Už to dneska někdy vidíš ty na těch polích, co po nich vyroste potom. Ale... Tak si říkáš, to je... Řádky hezký, rovný, březí na GPSku, ale ty vole, poštovat si to neumí. Poštovat si to neumí, jo. Hodně jenom hektary, hektary. Tak. No, máme tady srpen a bude zase podzim. Bude zase jenom o zimy a zase bude zima, no. Teklo to jako voda ten rok tady. Teda. A nebyly nějaký místa na to víno tady, jak jsou ty vinice? To na víno nejsou mise, nebejvaj. Aha, takhle. Stejně na to nemáš techniku žádnou. No ne, tak když by to byla mise, tak asi by ti to nějakou techniku. No to jo, ale retro techniku, že jo. Jsme nesehnali žádnou na vinice. Já, jo, máme. Yes, je. Nůžky a vědro, viď. Jsou nůžky a box. Ty nůžky, no. Když... A to tady ještě není nahraný, ne? Ne, můžeš rovně, jakoby ručně takhle, anebo je takový, jakoby, ho to vypadá jak tera. Jo. S vozejčkem a tam ti sedí, jakoby, ženská a strhá to, jakoby, do toho vozejčku. To přesně poznáš, víš, Peťo, podle toho, jestli se Ondra chystá už koupit ty vinice, tak se bude nahrávat tenhle mod. Nahrá, už ví, co tam bude mít. Nůžky, baboset. No. No Kirby dneska taky asi šel do práce, já jsem čekal, že dneska dorazí, že řekne, co chce s tou loukou. Protože jsme to minule celý, že jsem to dosekal. A má to tam na poli, v řádkách teda, a teď je otázka, co s tím dál, že jo. Jestli to chce fakt k nám do jámy nebo něco, ani nic nepsal, jako že by třeba se pojel na záznam a řekl, hele, jsem koukal, že jste mi dodělali to pole, tak prosím, kdyby něco, tak ho můžete i zbalíkovat třeba nebo něco. Jo. Když oni prachy vejtě před Vánocema. Jo, tak. Někde musí vydělat na ten vstupní prstínek. Jo. Já to neřek. Ondrova, vy máte balíčku na silážový balíky? Nemáme, ale v modech je. V modech je, takže jo, přidávali se případně tomu, který by se to muselo zlisovat a zabalit. Jedině, no, to udělat takhle. A nebo to sebrat a odvízk nám do té jámy. Ale můžeme to připsat, to... já už tady mám napsané z minule těch 91 tisíc, co nás má, že? Jo, to jako není problém. Akorát si jsme tady vedou, tak to asi nestihne všechno. No, ale... Pak bychom to asi udělali tak, že by si Kirby normálně šel se svým vlekem nakládat a vozil by si tu siláš rovnou von, že jo, na počet a tím pádem by to připisal rovnou jemu, že jo. Aby to psalo hnedka prachy jemu, že jo. Jo, protože v podstatě my to můžeme vozit buď do toho begáčka, anebo na ten sellpoint, že jo, co máme. Na ten sellpoint, ano. A to může i von, že jo. A... Bude to psát hnedka jemu. Jasně, jo, to je... Máš dobrý nápad. V misích tam je akorát sušení sena, že jo, do balíku.
Jo, na seno, no. Že bychom třeba se pověnovali pak tomu tej louce jeho. Mezi tím vyrostají ta naše, tu prdnem navrch. A ještě tam potřebujeme dostat kukuřici. Bude mi takovou směsnou siláž. Myslíš, že to bude brát tu kukuřici, když tam je ta tráva? Jo, to bude. Ale to tady nerozlišuje. To, kdyby jsme měli to majze plus, tak si ani neškrtneme, jo? Tady je to jedno, to je furt jako řezanka všechno. Tady je to jedno, no. Na majze plus ti to rozlišuje. Tam to rozlišuje jo. Úplně všechno, víte. To je. Kukuřičnou řezanku. Z obilí zeleného, když se krásí. Z obilí, jako mám GPS. A normálně i strávy. A pak ještě jetel i Vojtěžku. Ještě jetel a Vojtěžka, no. Ale to musí v mapách, že to podporuje. Musí to být v mapě, no. Ty jsi jel na odvoz, Ondro? Jo, už jedu zpátky. Jo, dobře. Tak já tam najedu a můžeme sypat za jízdy. Mám nějaké místečko. Já až zase někdo bude chtít něco říkat, jako že tady nedělám a podobně na Itálii, tak dělám záhonky dneska. Dobře, musíš. Jo, to musím. Jo, to musím. Tak letos má konečně poprvé práci, víte, Ondro, a už si stěžuje. Takovou důležitou tě přípravu na sítí. Neděle večer je vždycky taková slabší, no. Ale jak se vám tady bezky sej do toho, ale? Ha. To jsem zvědavej. No, to když jsme vždycky připravovali chlapům na setí, tak nebyly žádný GPSky nic. Tak jsme mu to vždycky vlastně museli připravit pěkně všechno na koso, aby viděl. Sice znamenáky měli, že jo, ale než to objel, tak jak to uschlo, že jo, tak stejně prd viděl, když bylo sucho. To je stejně jenom otázka času, kdy do té GPSky se jim podaří naprogramovat i potom to, že ten traktor bude sám zvedat to příslušenství na tom konci toho pole. To zvedá i se umí otočit. Tak asi teda nevím, máma co jela se Švárou v tom Fendovi, tak říkal, že jediný co dělá, že na konci pole vždycky zvednu příslušenství, pak ho zase položil a že pak traktor jezdil celou dobu sám. Že to musel jednou oběc, to pole celý dokola, že jo, tím pádem no. Se to ta GPSka načetla, že jo. A pak, že vždycky jenom na konci řádku, že jo, to vždycky zvednul a pak to zase položil. Je to asi o tom... O nastavení. Výbavě a o tom nastavení třeba ta, aby to obsluhovalo i to nářadí, to, že jo, tak už zase musí být i ovládaný ten rozvaděč elektrický, že jo, a takový, jo, takže... Je to o tom, dokolika si do toho chce nasypat, ale normálně to umí, zvedá to, otočí to, dělá to úplně všechno, můžeš tam posadit cvičenou opici. Zrovna chci říct, no to už tam můžeš sedět opice. Ale fakt. Jako... Jo, tak dneska ten, tom, jenom kvůli tomu, aby to zastavil, kdyby se něco stalo, že? Kdyby se to posralo něco. Takže v podstatě takový kursplay.
No. Je. Tak si vysypat? Je to dlouhý tady. Jo. Počkej, tak já kousek couvnu. To si chodíš mezi tím krmit, Ondro, ne? Než se naplní. Nemám čas. A musím hlídat, veď, taky. Jo, abych nesypal někde za, tady za meze, z meze dolů, ví. Je to prokletě blízko vaší farmy, naši naště. Jo, jo, to víš to. Tak na Unchartedu jsme byli ve dvou a tam si to Peťa i odvážil se. To takový clean tady, no, ale tak ne, nějak to tady také vemu. Ale to nějak dopadne. Já bych to hrozně načal natočit, ten tvůj clean, ale já tady dělám záhonky. Jo, aby to všichni viděli, jak to vám křiví a zase se mi mohli posmívat, jo? To snad nikdo si nedovolí, ne? Jo. Kdyby bylo víc času, tak jsem to mohl vzít ty pole obě dvě naraz, ale... No, ale já jsem, my jsme to i tak vápnili, ne? Nebo... Jo, jo. Ty jsi to hnojil, ne? Tohle to pole, myslím. Možná. Že jsi to jezdil durch, ty dvě políčka za sebou, jak byly. Jo, myslím, že jo, no. To je otázka času, než tam zmizí ten remízek uprostřed. A mezička. Ale tak zase máš teď možnost jakoby dvou plodin, že jo? Oni jsou to obě docela slušný pole. Jo, jo, zatím zamecháme. Už jste něco spojovali, Ondro? Ne, nespojovali. Jsi ty takový pověstný rozšiřovač a zvětšovač? A už jsi něco zvětšil? Tak tady není co. Nic. Máš buď plůdky, anebo hned silnici nějakou cestou. No, no tak to není kam, to je pravda. My jediný, co můžeme, tak 11, 12, 13 se spojíme. Mm-hmm. Devět, osm, ale jsem nějaký křový mezi tím. My jsme se to křový tam dole na tom pole ještě nezbavili, veď, Peťo? Až teď budem sejít. Jak jsme tam o kousíček, jsme si to zvětšili a to křoví tam zůstalo. No. Tak teď už máme ten sell point, jo? Takže dřevo případný nemusíme házet po škarpách, ale normálně si ho prodáme na farmě. Vypadá, že budu mít možná půlku hotovou. Zaplet pámu, že už jsou to tyhle ty skládací, že si jenom představit, že bych to dělal tím třímetrovým. Jako. Ale on říkal, že tam je ještě snad ještě trošku větší varianta, že by se pak za ty silnější traktory mohla koupit. Osmimetrový jsou tam. No, že bychom pak mohli to vyzkoušet. Jednou je půjčit a když se to osvědčí, tak zase tyhle prodat a koupit větší, ale... A tak na to dělání toho zámku by se mohly dít na mé brány, ne?
Ty jsou vždycky větší. Teď tohle máš brány, jo. To ale takový ty... Tohle není kultivátor, tohle jsou právě brány. Smyky s bránama. Smyky s bránama, ano. No, to je... To jsem myslel, ty velký, jak jsme měli vždycky. Ideál. Já jsem našel ty roztahovací, jakoby ty smyky, no, ale 10-15 metrový, ale jsou nějaký špatný. Ale tohle je hezky udělaný mod, jak se to hejbe všechno. Dost, no. Jako já si myslím, ty osmičky, když budou, tak to bohatě stačí na tyhle traktory. Neblázně víc. To tahlo 6 metrovky víc. Ne? A my tady se podmítky neděláme, že děláme ohromky, to je jedno. A to se to splašilo. Ale Ondro, my jsme dneska zrovna o tom diskutovali. Na Unchartedu nepamatuji si, jestli i tam fungovalo to, že když to zvoral, tak ti pak rost méně plevel? Jo, nevím, já mám taky tušení, že v 19. to bylo úplně jedno. Tam to rostlo furt ten plevel. Jo. Když to zvoral, no. Můžem. No, ono to začíná tam vždycky takový fleky se dělají, ne jenom když je ten season. A pak jakoby při dalším tom, když se o to nestaráš, tak jakoby se furt rozšiřujou. Jo, se to zvětšuje, no. No, se to jakoby zvětšuje, no. Já už ti tady TikToka nezbuchla lištou. Jak se tomu říká? Tuk-tuk. Tuk-tuk. Tuk-tuk, ne TikTok. Tuk-tuk. Tuk-tuk, no. Mě právě překvapilo, že by Peťa věděl, co je to TikTok. Ale vím taky. Ale myslel jsem si, že je to stejný, jak ta tříkolka, no není. Rikša. No. Rikšu to znám. Máme, no, máme rikšu. Máme připravenou. Máme připravený další fórek pro vás. A rikša tam hraje v něm. Aha. Tak nudná práce tohleto. A u toho sbírání slámy aspoň jednou za čas prostě opustíš to pole a jdeš se prostě vyložit, že? To mi to zase nevadí na poli, jsem šmrdlot. Ale to si vím, že jedeš opravdu celou šichtu 8-10 hodin a jedeš furt druhý den zás, třetí den zás, čtvrtý den zás. Soboty, neděle. Když jsem byl na těžké mechanizaci, tak jsem jezdil s pluhem, jezdil jsem celý rok, jsem jenom voral. A jsem aspoň za tebou vidět práce nějaká. A jo, to je jasný, to je hezký. Ale já ještě, jo, 30 roků už to nedělám. A když jedu a někde vozou, ale tak furt prostě to cítím, ta zem, jak to krásně voní a to... Přesně. To nezapomeneš, to je... Když se smykoval taky, jak se bylo čerstvý po té zimě, si to hrábnul do té ornice, ty zvorané.
vonělo krásně. Ale taky u nás voněli minulý týden, byli tady s rozmetadlem na poli. S tím novým, s tím Bergmanem. Jo. Žádný R8 nebo něco, už tady mají taky nový mašiny, no. Že jo? A normálně měli toho Bergmana a já už koukám, říkám, co tam je na tom. Říkám, no to si děláš sranu. A teď už jsem viděl, jak to zapnu, to z mě šlo lítat. A hned jsem nasál, se ti to dostalo tím, jak ti to do auta přichází přes klimočku, že jo, tak to vlítlo do auta. Manželka hned, co to je za smrad? A já, podívej krásně, jak to tam rozmetá, to je super. A tak třeba hnůj mě nevadí, to už je prasečák. To je prasáky, ty byly nejhorší. No. Prase nejhorší, když navážej kejdu z toho, ty z prasečáku, no. Nebo močůvku od těch prasa, to je hnus. Ale kravince mi nevadí. Ale řízek si dáš, veď? Ale řízek si dáme, no, to je... To jo. Člověk musí skoupit. Já měl zrovna dneska. A měl dneska roštěnou na houbách. Co měli kuře z rýží. Neříkáš tomu značení. No ale tak my taky moc jako s manželkou to nestojíme o ty ptáky, jako o kuře, o tohle, ale jednou lepšo se jako dobrý. A jo, určitě. Jak si říká dutý pták? Je to sice dutý, ale... Tak my děláme dutý, jo. My děláme s nádivkou vždycky kuřátku. Když se... Asi jo, to dělá vždycky mamka, no. Nádivku ke kuřeči ještě vždycky. No, to jako musí být s nádivkou, to jinak jako... Mamka ji dělá vždycky zvlášť, jako na pekáč ještě. Jo, no tak někdo to nemá rád, že jo, někdo má rád, že to je takhle venku vedle, že to je taková křupavá, že? No. Když to máš v kuřeti, tak to prostě tak není, ale... Tak paní dělá dovnitř, do kuřete a ještě si pro sebe dává jakoby i vedle kuřátka, aby měla křupavou. Jo, to vždycky mamka právě taky dělala, vždycky jenom vedle. Dovnitř nedávala do kuřete, ale dávala právě, dělala vedle ještě. Já jsem kdysi dávno, když jsem ještě jako neměl moji paní a musel jsem se otáčet v kuchyni, tak jsem pek kuře a našel jsem si nějaký recept, že strčíš do kuřete dovnitř jabko. Celý jabko i se šlupkou. A ono to kuře od toho tak hezky jako nasládne. A to jabko pak můžeš buď jako si k tomu dát na kraj, protože ono se prostě upeče, že jo? A nebo ho dáš dopryč, ale je takový šťavnatý k to kuře a takový nasládný hezky. Jo. Paní dělá kachnu takhle na jabkách. Dá okolo i dovnitř jabka. Paráda. Pak jsem chtěl hrozně vyzkoušet ten recept s tím, že to kuře postavíš do toho pekáče a dáš dovnitř tu plechovku s tím pivem. Ale nikdy jsem se k tomu neodhodlal, protože mi bylo líto toho piva. Jo. V podstatě to pivo, jak tam strčíš do té plechovky a odevřeš ho, ono se začne vařit a vybublá, vevnitř v tom kuřeti vybublá do toho kuřete, že jo. Ale už ho potom jako nevypiješ, že jo, to je pak nepoužívatelný už. Jo, tak jsou různý recepty, že jo, na kuřátka. Tak... To bys měl vidět ten bojdic, když manželka dělá rarášky, že jo. Dej mi kus piva, říkám, ne, nedám. Někdo nám dorazil. Danda. Ahoj. Nazdar, Dando. Ahoj. Kdo tě přetáh, Dando? Kde jste přetáh, Dandu? Ne. Hacker. Jak to, že se nám Danda dostal do hlasovky? Je, že by byl super, mega hustý to. No to není. Tak já nevím. Dando, jak jsi se tam dostal? Já nevím. No jaký jsme hlasovce vůbec? No jsme v té správné hlasovce. To je uzamčená hlasovka, počkej. Danda je hacker, to je jasný. To je jasný. Já nejsem hacker. Jo. Má normální status návštěva, tak jak chtěli si sem vlézt. Ty v 10 letech hackovat normálně Discordy dospělé MT, veď?
je dneska svět. Tendo, jak to, že nespíš 10 hodin? Zítra je do školy, ne? No to, no, ale mě si moc nechce. Co, do školy nebo spát? Nebo bojí. Do školy, v 10 letech se ti už nechci do školy. To brzo teda, ale. A mě už se nechtělo asi v první třídě, si myslím. Ha, nejlží, je první, musel každý. V první možná ještě, ale potom ve druhé a ve třetí už jsem to zjistil. Ty jsi byl v holčičí třídě, přiznej se. Po první vyskočení většinou se nechtělo už pak. Dando, co děláš za školu? Průmyslovku nebo? A veš, co seš? To musí mít ajťárnu vystudovanou, ne, když tady hackuje Discord. Přiznej se, že ti někdo minule poslal pozvánku do této hlasovky a ty sem lezeš přes ní. Ne? Musím kontaktovat naše kyberoddělení, aby se s touhle kyberšikanou vypořádali. Nic, přátelé, myslel jsem, že to ještě dokultivuju s váma, ale ještě furt zbývá moc a vůbec to neutíká ten čas, takže se s váma pro dnešek rozloučíme. Mějte se báječně. Omlouvám se, že jsem vám teda neukázal to, jak Peťa hezky seká. Potřeba máknout tady, když nejsou lidi, a u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu se budeme těšit zase příště na viděnou. Ahoj. Mějte se, papa.